Velká cesta malého auta, tak v objektivu říkáme miniseriálu o putování jednoho žlutého trabanta s českou posádkou po stopách karavan hedvábné stezky. Expedice Trans-Trabant se dnes s námi podělí o své zážitky z Turkmenistánu a Uzbekistánu. Tady na ně čekal nejvýchodnější bod cesty, Samarkand, jedno z nejvýznamnějších měst starodávné obchodní trasy. Pustina, tak se dá volně přeložit ruské slovo pro poušť. A tak se dá také popsat i západní část Turkmenistánu. Po velkých plánech na zúrodnění celé oblasti tu zůstaly jen zbytky cest. Kdysi je pokrýval asfalt, dnes je ale často lepší jet volným terénem a bývalými cestami se nechat jen vést. Pokud jsou ovšem v oblacích prachu vidět a máte náhradní vzduchové filtry. Mají 5 rozdílů. Po 600 kilometrech chudého kraje přichází šok. Metropole Ašchabád. Bílý mramor, zlato a to nejcennější – voda. Na město dohlíží z vrcholu pomníku neutrality Saparmurat Niyazov. Všudy přítomná policie pečlivě hlídá jeho zlatou sochu, která se otáčí za sluncem. Výtahem se dá vyjet pár metrů pod ní. I rok po smrti Niyazova ho tu všichni považují za Turkmenbašiho, otce všech Turkmenů. Neomezený vládce vymyslel vlastní názvy měsíců i dnů. Sepsal Ruhnamu, Bibli pouštního státu. Citáty zní, lemují silnice místo ukazatelů směru a test z jejich znalostí musíte složit, i když chcete získat řidičské oprávnění. Turkmenistán má ale mnohem starší symbol než hlavní město, a sice koně Achalteke, nejstarší plemeno na světě, starší než arabský plnokrevník. Dostal se i na státní znak, známky a razítka. Plemeno má dlouhou historii. Jsou to asketičtí, extrémně houževnatí koně, se kterými se pořádají závody napříč pouští. V roce 1935 zvládli přes 4000 kilometrů dlouhou jízdu z Ašchabadu do Moskvy za pouhých 84 dní. Z tohoto plemene nejspíš pocházel i slavný kůň Bucefal Alexandra Velikého. Kvůli těmto koním se vedly války i uzavíraly sňatky. Členové expedice neplánovali ani jedno, takže si je jen půjčili. Okolo unikátního archeologického naleziště Merv, tak na sever napříč pouští Karakum, vyrazili už zase svým trabantem. Přesto k řeky Amudarji cesta vede do Uzbekistánu. Pontonový most už něco pamatuje, ale funguje spolehlivě. Na místě ho drží lodě, které jej neustále tlačí proti proudu. Pár kilometrů od břehu dává spalující horko tentokrát už pouště Kizilkum našemu autu zabrat. Trabant se přehřívá a benzín se snad odpařuje dřív, než doteče do motoru. Jednoduchost dvoutaktu ale vítězí a výpravu čeká nejvýchodnější bod cesty, perla hedvábné stezky Samarkand. Jedním z nejtypičtějších míst Orientu je Registan. Registan mnozí považují za nejkrásnější náměstí světa. Jeho tři medresy, islámské církevní školy, ukrývají mnoho zvláštností. Jednou z nich je vyobrazení lva, který se dostal i na uzbecké bankovky. Druhou je strop v hlavní místnosti medresy Tilia Kori. Je totiž zcela plochý a efektu kopule je dosaženo díky optickému klamu. Během výzkumu v druhé polovině 20. století archeologové vykopali medresy ze 3metrové vrstvy písku. Rekonstrukce pokračuje dodnes. Ze Samarkandu vládl ve 14. století celé střední Asii Amir Timur. Jeho kult je současnou vládou silně podporován. Jeho potomci na věky odpočívají v nekropoli na pahorku Shah Zinda na severovýchodě města. Je tu pohřben i bratranec proroka Mohameda Kasám ibn Abbas, který sem v 7. století přinesl islám. Stejně jako v Egyptě jsou hroby a mauzolea tím nejkrásnějším, co tu můžete vidět. Typická je především majolika, výzdoba tvořená malovanými a smaltovanými dlažďicemi. Současný Samarkand ale není čistě historickým městem. Paláce a mešity obklopuje sovětská architektura. Obrovské fontány ocení už jen děti, pro které ve 40-stupňových vedrech představují vítané osvěžení. Nejvýchodnějším bodem naší cesty byla mešita, kterou údajně nechala pro Timura vybudovat jedna z jeho manželek Bibi Khanum. Architekt se do ní ale bláznivě zamiloval a požadoval za dokončení polibek. Timur se to dozvěděl a oba špatně dopadli.
Po 8 112 kilometrech cesty za sluncem se naše expedice Trans-Trabant stáčí k západu. Dlouhý přejezd pouští Kizilkum vede k dalšímu pokladu Střední Asie, městu Chiva. Je chráněné organizací UNESCO. Ta si vymínila, že v historickém centru budou žít lidé. Jde ale jen o rezervaci podobnou naší Zlaté uličce. Chiva je jediné dochované opevněné středověké město v centrální Asii. Takhle to zde vypadalo v dobách, kdy tu kvetl trh s otroky. Ve městě sídlili až do poloviny 19. století chánové. Návštěvy přijímali v jurtě, která stávala na kruhovém podstavci uprostřed nádvoří. Původní stavební techniky se tady, na rozdíl od Evropy, běžně dodržují i mimo historická centra. Ta ale právě nyní mají zavírací dobu, takže je na čase vyrazit dál.